Takže jsme na Butovicích, ulice mezi školami, nebo na Studulkách vlastně, s tím, že byt je prodaný. Mnozí z vás víte, že jsme ho nabízeli před pár měsíci a před pár dny se přepsal byt na katastru na novýho majitele. Dneska odcházela z úschovy kupní cena bývalýmu majiteli na účet, takže dá se říct, že obchod je uzavřený. Zbývá jenom ten byt předat novým majitelům, to budeme předávat v úterý. Příští týden hnedka po svátkách, jdu se teď podívat, abych si ověřil, že ten byt je všechno v pohodě. Všechno si připravím měřáky a měřidla, abychom to mohli přepsat na novýho majitele. Tady to je jako někde na vesnici, to se všechno seká. I tráva na Butovicích roste 106. Takže si vzpomínáte, byl to ten dům? Mezi školami, protože z každé strany je jedna škola. Dům je vlastně, je to pět vchodů. A půlka toho domu je na pozemku jiného majitele, než jsou vlastníci těch bytů. Je to prostě, byl to pozůstatek nějaký doby, když se to stavilo, tak někdo na katastru udělal chybu. A samozřejmě byl to problém, nicméně ne úplně neřešitelný, dokonce jsme na to dojednali hypotéku. Jak jsem říkal, no nebylo to úplně snadný v rámci financování, protože jako na první pohled vypadá jako něco strašného, že vlastně pozemek pod domem není prostě společně k těm vlastníkům, nicméně si ty banky to akceptovaly, podle vás tady by to několik do roka, přístup to má. Ten dům pravděpodobně nikdo nezbourá, ale samozřejmě časem tam bude muset přijít nějaký to narovnání těch vztahů, jo? Takže oni si to budou muset nějak prodat mezi sebou, aby to všechno bylo v pohodě. No, ten dům byl vlastně specifický v tom, že neměl zateplení, prostě a docela dost lidí na to koukalo, ale nakonec jsme to prodali lidem, kteří tu mají nějaký příbuzný, byla to rodina. Která prostě znala všechny věci v rámci domu, vlastně akceptovalo to a vlastně jako nebylo se čeho bát vysloveně. Takže to proběhlo v pohodě. A obecně těch zájemců tady bylo docela dost. Jak se říkalo, že to je takový to neprodejný zboží, byt 3 plus KK v paneláku, prostě na hypotéku, v době vysokých sazeb. A bylo to v pohodě. Těch lidí tady bylo docela dost, bylo jich tady asi 6. A vlastně jsme tu cenu ještě navyšovali. Začínali jsme nějakých 6 milionů 100 nebo 6 milionů 50 a ještě jsme tam asi nějakých 50 tisíc, 80 tisíc podali výhodně. Tak teď bylo všechno vytopení, ty schořelý tady něco vyhořelýho. Tohle je to v pohodě. Ale, ano, takhle řekl jsi si tady plachtu. No, hele, jak se tím mohl odvíct. No. A vlastně na té zakázce se ukazuje, jak prostě, jak to trvá dlouho, jo, než se to prodá. Ne ten prodej, ale já jsem třeba tadyhle s tím majitelem byl v kontaktu už od prosince loňského roku, že prostě jsme nějak začínali společně spolupracovat, naceňovat, připravovat a vlastně teď začátek května a vlastně půl roku jsme společně byli v kontaktu, jako jo. Takže jako já neznám moc práce, moc profesí, kde třeba i ty, že pro vás někdo dělá zdarma a vlastně máte nějakou odměnu až za půl roku, co jste s ním vlastně začal pracovat, že jo. Takže to je vlastně práce realitního makléře. Ještě by se hodilo říct, kdo byl tady klientem, kdo byl prodávající. A dá se říct, že to byl typický náš klient. Člověk, který se o to nechce starat, a chce pověřit tím makléře, aby se o to postaral a aby to dotáhl od A do Z. Pan Bartl byl to klient z Německa, s tím, že byt byl po jeho tatínkovi a vlastně přijel do Prahy, dal nám klíčky, postarejte se o to, nech si se o to starat. Zároveň i jazyček na váhách byl Remax, protože Remax znal z Německa, že jo, ze světa
a řekl, hele, já jsem přesvědčený o Remaxu, že tam to riziko je zcela minimální, že máte nějaký standardy zavedený, že všechno dopadne tak, jak má. Stalo se. Za pár dnů předáváme novým majitelům. Takže to jenom k tomu, kdo byl náš klient. Člověk, který se o to nechce starat. A jsou tu lidi, kteří se o to samozřejmě dokážou postarat s tím, že prodají i za maximum, protože, jak jsem říkal, cena se navyšovala, dokonce byla nad odhadem, co jsme mu dávali. My jsme mu dávali o cenu nějak někde 5-9, něco takového. Nakonec kupní cena byla 6 milionů 150 tisíc, myslím. Už se to pamatuju. Takže jo, dobrý obchod.